vítejte u mého dnešního videa, které je o tom, jak poznat, že je ten správný čas na sklizeň česneku. Česnek se obvykle sklízí někdy mezi koncem června a koncem července, v závislosti na tom, jakou odrůdu česneku máte. Jsou odrůdy, které jsou ranější a které jsou pozdnější. A jak tedy poznat, zda je ten správný čas pro sklizeň česneku? To se liší podle toho, zda máte paličák nebo nepaličák. Já tady mám na ukázku česnek paličák. Ten poznáte tak, že tady vybíhá na květ. Znamená, tady byl květní stvol, který by na konci vytvořil palici mladých malých cibulek. Podle toho se tomu říká také paličák. Nicméně, jak tady vidíte, tak právě ten květní stvol jsem zastřihla. Květní stvoly paličáku se zastřihují proto, aby rostlina nevěnovala energii na tvorbu květu a později té palice plné cibulek, ale aby naopak soustředila tu energii do té palice, která je pod zemí, o kterou nám vlastně jde. Pokud byste tedy nezastřihli tento květní stvol, tak by tahle palice pod zemí byla viditelně menší. Pokud byste tento květní stvol nezastřihli, ale nechali ho na rostlině, tak byste potom snáze poznali, kdy je česnek ke sklizni. Tento květní stvol je totiž zpočátku takový zatočený. A v momentě, kdy se začíná narovnávat, tak je správný čas ke sklizni česneku. Říká se, že ideální poloha květního stvolu je, když je takto do 90 stupňů. Nejzazší chvíle pro sklizeň česneku je, když se zcela narovná. Pro snažší určení, kdy paličák sklidit, si můžete tedy nechat jednu nebo dvě rostliny s květním stvolem a jakmile se květní stvol narovná do úhlu 90 stupňů, víte, že můžete veškerý česnek sklidit. Pokud ale pěstujete odrůdy nepaličáku nebo jste paličáku zastřihli květní stvoly tak jako já, pak musíte použít jiné metody, jak zjistit, kdy je ten správný čas pro sklizeň česneku. Jakým jiným způsobem tedy poznat, že je česnek právě ke sklizni? Poznáte to podle spodních lístků. Postupem času spodní lístky česneku odumírají. Pokud 2 až 4 tyto spodní lístky jsou již zaschlé a odumřelé, tak je ten správný čas pro sklizeň česneku. Také to poznáte, že postupem začínají žloutnout i konečky ostatních lístků. Určitě tedy nečekáme, až česneku odumře úplně celá nadzemní část, až zaschnou všechny listy česneku. V takovém momentě by se nám velmi zkrátila skladovatelnost tohoto česneku. S odumíráním této nadzemní části se totiž rozpadají také ty ochranné slupky, které chrání tuto palici a drží stroužky česneku pohromadě. Pokud bychom tedy počkali, až odumře úplně celá nadzemní část, pak by už tyto ochranné slupky byly také rozpadlé a byly by viditelné ty jednotlivé stroužky. Určitě by byly ještě vhodné ke konzumaci, ale už by nebyly dobré ke skladování. Další možnost, jak zjistit, že je česnek ke sklizni, je vytáhnout jeden kus česneku ze země a spočítat, kolik slupek je na této palici. Správný počet slupek by měl být někde mezi 6 a 8 slupkami. Pokud tedy napočítáte 6 až 8 slupek, česnek je právě ke sklizni. Nicméně u česneku obecně platí, že je lepší sklidit jej dříve než později. U sklizně česneku buďte trošku opatrní. Je lepší česnek malinko podebrat lopatkou nebo podebrat vidlemi, aby šel ze země snáze vytáhnout. Určitě se nesnažte nějakou silou česnek ze země vytáhnout, takto za stonek. Mohli byste totiž poškodit krček nebo i samotnou palici a pak byste si opět zkrátili skladovatelnost. Je lepší česnek sklízet za suchého dne, alespoň několik dní po posledním dešti. Jednak se vám bude jednodušeji sklízet a nevyndáte jej s hromadou hlíny, ale také ta vlhkost, která tam je, by vám mohla potom působit plísně při sušení česneku. Při sklizni určitě česnek neoklepávejte, a to ani vzájemně o sebe, ani o něco jiného, protože vzniklé oděrky a odtlaky by potom mohly vést k následné hnilobě. Česnek také po sklizni není dobré příliš dlouho nechávat na sluníčku. Mohlo by to ubírat na jeho kvalitě a také na aroma. Po sklizni tedy česnek ideálně co nejdříve dáme na nějaké stinné, suché a větrané místo, kde ho krásně usušíme. Ale o tom zase někdy příště. Doufám, že budete mít úžasnou sklizeň česneku, mějte se krásně a uvidíme se v dalším videu.